Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ivo Kahánek. Pan Ivo Kahánek podle všech řečí je v současný nejlepší český klavírní virtuos. Čekáte platbu, nebo? Ne, prohlížím si vás. Já hrál taky na piano. Tohle jsem chtěl být. A co vás od toho odvedlo? Nebo ještě, snad ještě se v tom budeme hnípat, jo? Ne, ale tak vy jste opravdu, a oni říkají, že jste speciálně jako si vynikající v interpretaci české hudby, nebo co? Tak snažím se, jednak se to od českého klavíristy trošku čeká a jednak česká hudba je prostě nádherná. Je, je. A jak to, že jste se to tak dobře naučil, nebo v čem to je? Já dřel jak moula. No, já si vždycky vzpomenu na ten fórie, kde turista po New Yorku a vidí tam toho pouličního muzikanta a ptá se, prosím vás, jak bych se dostal do Carnegie Hall? A on se na něho tak podívá a říká, musíš cvičit, vole, cvičit. No já vím, ale já jsem cvičil, hele. Ale ona volala mamince, ta učitelka, že to bude beznadějný. Tak zase máte talent na něco jiného, že jo, krásně vám to mluví, tak... Vy přitom nemáte takový ruce jako klavírista, máte takový... Jaký ruce má klavírista? Vy máte takový běžný ručky, jako... Můžete udělat takhle, jako... No, no, úplně tak... To jsou klavírní takový ruce. No, nebo máte hezký ruce, jako... No, ale člověk by si neřekl, že s tím můžete být virtuos takový. To je zajímavé. A dáváte si na ně pozor? Tak snažím se nedělat některé věci... S cirkulárkou neděláte. Třeba. To chápu, no. To je u vás ten prst by přišel drahou, že jo? Je pravda, že se toho dá i jako pozitivně využít, že člověk může tvrdit doma, že nemůže určité práce dělat. To by mě právě zajímalo částečně. Aby si jako neskazil ty ruce. Třeba do saponátu není to dobrý dávat před koncertem. No, není to dobrý. Já mám jednu smůlu v tomhle směru. Že moje snoubenka je taky klavíristka. Ona je taky, já jsem koukal. Takže ona ví přesně, jak tu nebo balamutíte. A tu nebo piju rohlíkem, no. Mm. Já jsem koukal, ona je taky klavíristka, ona učí děti na piano, že jo, aha. Ne, ale tak vyžaduje to nějakou péči třeba před koncertem se prokrémovat nebo něco takového. Jen to ne. Ne? Ne. Jo, to by vám to jezdilo potom. To jsou strašné zážitky, tak jako já... Mně to nenapadne. Ale zas byste měl takovou interpretaci, že by někdo... Ten Kulhánek přišel s úplně... Kahánek přišel s úplně jako... No, třeba Bacha. Uajajuata. No, mně se jednou stalo, že já jsem si sice ruce nenakrémoval, ale v sále po zkoušce přišla zřejmě velmi poctivá uklízečka a ta, jak měla namočený ten hadr, kterým polírovala to piano, tak přejela i ty klávesy. A... Otřela to. No, a to bych teda nepřál žádnému kolegovi. A vy jste to měl mokrý teda? No, mokrý ne, ale kluský od toho. Kluský a kousky špíny jako mezi klávesama, ne? Krásně se to třpitilo. A některá ale... klávesa zůstala dole, ne? Tam dostalo to svinstvo z prachovky. Celkem dost vydrží, jo. Jo. No a jak je to s pianama? Oni jsou takový ty světový značky. A teďko, je to pořád tak, že jsou ty světový, že mají opravdu světově nejlepší zvuk? Dá se říct, že to tak je, byť teda žádné dva klavíry nejsou úplně stejné. No právě, no. A že kdybych vás posadil a tohle měl vedle a zahrál jeden tón na tom a druhý na nějakým aušusu, poznal byste to? Tak podle jednoho tónu nevím, ale no. Podle pár tónů už, jo. Jo. A hlavně bych to poznal, kdybych se na to sám šáhnul. No to jo, to chápu, no. Ta zpětná vazba je okamžitě slyšet. Jo. A co může být chyba piana?
abych mohl někdy to jako použít. Být nekonečně mnoho, ale řekněme, že máme nějaký level už jako dobrých pián, tak nejčastější problém bývá zvuková nevyrovnanost. Jo? To znamená, že vlastně nějaká poloha toho klavíru, pár kláves v určitý poloze zní třeba úplně jinak barevně než jiná poloha. Takže když vyhrajete nějakou souvislou melodii, která přechází z jedné polohy do druhé, tak najednou ten klavír začne znít velmi ostře, nějaká klávesa z toho trčí. No ale to je jako, to pozná jenom ten, kdo má sluch. Že udělá. No. No, ale já myslel... To nedokážu říct, protože do toho se nedovedu vžít, že někdo nemá sluch, ale... Nedovedete, no. To jsem rád. Jsem rád, že jste přišel. Se nedovedu vžít do toho, že někdo má sluch. A to byste se divil, když... Já se vás zeptám schválně. No. Když vám třeba zavolá manželka, jak rychle poznáte, jakou má náladu v tom telefonu? To ale není vůbec na zvuku. No ale v tom telefonu nemáte no to, tu já bezprostřední energii. To je takový, to jsou takový vibrace vesmírný. Dobře, tak... Já už dokonce, když to beru, tak tuším. Halo? No. No, nebo třeba, já nevím, když... A to není hudební sluch, to je živočišný sluch jako v rámci ochrany života, dobře, že? Dobře, ale když řídíte auto, no. Tak poznáte, kdy máte přeřadit podle zvuku motoru. No to bude, no. No, ale to už je částečně hudební sluch. Jo, no, no, ne, no. Prosím tě, Nelo, neposmívej, ta tam pokvíkává. Tak mám radost, že jsem něco našla, rozumíš? Já vás pak po představení předám přítelkyni, ona umí testovat ty malé děti, jaký mají nebo nemají sluch, tak ona si vás projede potom. Jo, no, no u mě to má cenu ještě, no. U mě to má cenu, že s tím začnu konečně. Tak nikdy není pozdě. Ne, nikdy, to se vždycky říká, hlavně na pohřbech. Ale vy jste někde zmiňoval, že jste, když jste začínal, že jste byl jaksi výrazný trémista. Jo? A jak se to projevovalo? Jako opravdu obrovská tréma před koncertem? No co pak před koncertem? To jako mám doteďka. Ale nejhorší je, když ta tréma se zvětší v momentě, kdy přijete na to pódium, sednete k tomu klavíru. A zase můžete mít zajímavý údery. Wow. No, jak pro koho teda? No ne, tak... Já jsem měl takové zážitky úplně příšerné, že jsem třeba jako začal hrát a teď vám strašně vyletí tep. Ano, že vás to rušilo. Změní se vám jako svalový napětí, což stačí troška a v té jemné motorice je to... Máte pocit, že hrajete úplně jinou jemnou skladbu. Jemnou motoriku já nemám, tak to neznám, ale... No. Takže vlastně máte pocit, že jste se jako půl roku učil nějakou skladbu a teď tam sedíte a hrajete něco, u čeho se cítíte úplně jinak, jo? Jo, to je strašné. Jo, nebo jsem měl třeba pocit, že se sám na sebe dívám, jo, jak mi to nejde a takový jako... A to jsou věci, které vás jako naprosto odvádějí od té hudební představy, která vám musí jít v tom... No ne, tak na toho klavírního virtuóza je ohromnej tlak taky, že jo? Jako v rámci interpretace před publikem, to není, když jsou v orchestru smyčce, tak když to tam jede, nebo dechy, jeden to tam trošku, nejsou to solisti jaksi tak exponovaný jako klavírní virtuóz, jo? Tak někdy mají taky solo, ono je někdy ne, to horší. Někdy mají solo, no, ale tady jako ta chyba je lapsus, který je vidět dobře. To je samozřejmě pravda. A stane se vám to, že hrábnete vedla, tak to vrátíte trošku těm. To já si tak představu, že jak se vedla dělá. No to. Jakože to je improvizace taková. Tak improvizovat úplně člověk nemůže, ale jsou metody, jak to zamaskovat. Když člověk nechtěně šáhne vedle, tak má ještě jednu ruku a v té ruce je třeba taky zajímavá hudba, tak ji trošku vytáhne dynamicky. Jo, že tam přidá malinko. Nebo stane se vám, že to zapomenete? No tak nemělo by se to stávat, jednou za čas se to ale stane asi každému, takže... A co začnete dělat? No, je důležité s touto situací počítat už při nácviku, takže já, když se tu skladbu učím, tak... Se nejenom... učíte ty breaky, jako co budou, když bude... Tak mám takzvané záchytné body, tomu říkám, které musí být dostatečně blízko sebe, abych, ano. Když mě to náhodou vypadne, tak abych mohl skákat k nejbližšímu dalšímu a aby to nebylo jako 10 minut dál, že jo? Aby no. To prostě bylo nějak... Problém je teda, když se vám to stane s orchestrem, který samozřejmě žádné záchytné body nemá, ti koukají do těch not... Ale zase můžete dělat, že si čekáte, že máte chvíli pauzu a pak zase pokračujete. No, v tu chvíli vám ten mozek jede tak rychle, že vždycky něco vymyslíte z pravidla, jo. Ale... No tak ono, herci to mají podobně, akorát to není s nástrojem, ale se sebou. No. A
vy, když máte ty turné, tak to jezdíte po celém světě. Kde to je, tak byste řekl, klavírně nejvlídnější, nebo kde to je pro virtuóza klavírního jako štace, jak se patří? No to jsou dvě různé věci, že jo? Protože štace, jak se patří, samozřejmě, no, když člověk hraje v Berlíně, v Londýně, v takových těch velkých centrech, tak to samozřejmě je jako velmi prestižní. Ano. Pravidla jsou tam krásné podmínky, výborné klavíry a tak dál. U nás v Rudolfínu, když hrajete. Na druhou stranu taky je tam samozřejmě publikum, které tomu rozumí velmi, které dnes a denně prostě poslouchá ty největší virtuózy, takže zase tím je větší ta tréma, tím je to víc zavazující a je to větší zase událost pro člověka. No, ale tak dá se říct ty velký světový města. Dá se to tak říct, ano. No, a, ale vy jezdíte i po Česku, ne? Jo. Moc rád. Moc rád. A já jsem koukal, vy jste dostali nějakou cenu BBC, že jo, za nějaký předvedení českých mistrů, nebo co to bylo? To bylo za nahrávku s Jakubem Hrušou z Bamberskými symfoniky a byl to Dvořák a Martinů klavírní koncerty. Hmm. Vy z toho všeho hrajete nejradši koho z českých autorů? Kdybych musel říct jednoho, jakože se to různě přelévá. No tak řekněte dva, no. No tak, tak určitě Leoše Janáčka, protože to je můj krajan. Ale nejenom proto, spíše je to hudba, která je mně natolik blízká, že se do ní nemusím nějak přenášet, že jako v ní vždycky jsem doma. A teď momentálně hodně žiju Bedřichem Smetanou, což je nejenom proto, že má teda shodou okolností 200. výročí narození a že teď točím CDčko jeho, ale je to skladatel, který je pro mě takový tajemný, kterého sice všichni znají, ale který byl velice komplikovaný vnitřně, takže... Ano, ano, já jsem o něm nedávno si čet. A takový nejhorší dva? No, jako tak... těžký, nebo že to je zápřah, jako není to žádný... No, nejhorší ne, ale já jsem třeba před časem točil kompletní klavírní dílo Antonína Dvořáka. A Antonín Dvořák je úžasný skladatel, právě jako fantastický melodik, že jo, asi ve světě vůbec nejslavnější Čech. A to klavírní dílo je nádherné, je obsáhlé, ale Dvořák má jednu takovou vlastnost, že jiní skladatelé, většina jiných skladatelů, když napíšou nějakou skladbu, tak ta skladba má nějakou formu a zpravidla se tam vyskytuje nějaká buď variace, nebo je nějaký motiv A, pak je něco jiného, pak se vrací ten zpátky to Ačko. A většinou to všichni dělají tak, že když se to Ačko vrací, tak ho prostě buď doslovně nebo v jiný tónině, ale většinou doslovně přepíšou. Ne tak Dvořák. Ne. Dvořák tam dělá takové nepatrné změny, které nejsou vlastně vůbec slyšet pro publikum, ale velice špatně se pamatují. Zpravidla ještě hůř se hrají. A když to natáčíte, kde se to jako zaznamenává, tak samozřejmě vám jako nějaká stavovská čest nedá tam hrát to samý, takže se tam učíte ty změny. A strašně vás to štve, protože víte, že jako ta změna vlastně nebude slyšet. Všet, ale jako vy něco, se nadřete. Ale já se strašně nadřu za tím, co bych mohl dělat něco jiného. Že? No, abych Dvořáka moc nehrál. No tak to nemá cenu, já se budu dřít kvůli Dvořákovi, ale že on si tam tak jako užíval. A možná to bylo dokonce nedopatření, že to neuměl zopakovat přesně. Právě, že člověk neví, jestli to byl záměr, na který nepřišel, anebo jestli ten Dvořák se prostě nekouk těch 10 stránek zpátky. A jako to chce najít hudebního vědce, teoretika, který prokáže, že on se nekouk, že on by to chtěl úplně stejně, to Ačko, ale bohužel... To jsem zkoušel a nikdo vám to neřekne. Neřekne. Musíte vymyslet sám. Že jste byl v badatelně a studoval to a tam, že někteří říkali, škoda, že Dvořák neumí to Ačko zopakovat. Nebo takový, že to vlastně nebyl záměr, no. Ale, takže to je těžký potom, jako když se to nahrává kompletní dílo, tak to si užijete. No. A jak dlouho to trvá? Mimochodem, když jsme u toho, já jsem vám jeden výtisk přinesl z dovolení. Ježiš, to jste hodnej, děkuju moc krát. No to je krásný. Děkuju moc krát, no. Jsou tam, fakt tam jsou. Někdo dává jenom obaly, víte? Dobrý. Ivo Kár!